máš bonbony? Voní to tu po ovoci. Ne, to jsou dudlíky naší Lily, jsou dobrý, mají ovocnou příchuť. Vidíš, Hošán se nezlobí. Velká rodina znamená veľa zábavy. Vtipálku. Obľúbený rodinný seriál vám spríjemní prázdniny. Připíme na váš romantický víkend. Zastáv, hoču! Není rozkošnej? Krok za krokom. Od pondelka do piatka o 9.50 na Markíze.